Co dnes dělá herec Jaroslav Sypal? Michaela Kudláčková ze seriálu My všichni školou povinní. Adéla Gondíková dnes slaví narozeniny. Hezký večer, milí diváci. Je 19.50 a to znamená jediné. Právě teď sledujete nový díl pořadu VIP svět. Aktuální novinky a přehled těch nejžhavějších informací ze světa celebrit na jednom místě. Legendární komedii režiséra Jaroslava Soukupa Byl jednou jeden Polda zná asi úplně každý. My jsme se potkali s hercem Jaroslavem Sypalem, který v této úspěšné trilogii účinkoval. Potkali jsme se na Žižkově v kavárně Biograf. Jak se máte? No tak děkuju za optání, mám se úplně úžasně. Nestěžuju si, nenudím se i v těch horkách, jako mám pořád co dělat. A navštěvujete toto místo často? Je to vaše oblíbené? Určitě je to moje oblíbené místo, protože tady také je můj oblíbený kamarád, jeden z největších historiků a badatelů v této republice, Jaroslav Čvančara. Takže vlastně ten dům mu patří, to vlastně zdědil po rodičích a tak tady mám veškeré pracovní zkusky. Byl jste odmala veden k herectví? Určitě, já jsem vždycky chtěl být herec a tatínek psal divadelní hry pro děti, založil v kaplici s maminkou kaplické divadelní léto, to byla celostátní přehlídka dětských divadelních souborů a vlastně nám psal dětskému divadelnímu souboru Hradec, psal ty role na tělo a já jsem nikdy nepředpokládal nic jiného, než že budu hercem. Vy sám jste v současné době pedagogem. Když byste porovnal studentská léta za své doby a současné studenty, je v tom nějaký rozdíl? No, ježišmarja, kardinální, jo, protože já když jsem chodil na JAMU, tak my jsme opravdu jako, když jsme měli jít na hereckou, tak prostě to byla vlastně povinnost, kvůli tomu jsme na tu školu šli, takže kdyby nám bylo cokoliv, kdyby jsme byli polámaní z akrobacie nebo z nějakých jako tanců, tak jsme vždycky šli, protože to byl hlavní obor. Dneska je to úplně jinak. Když jste zakončil svá studia, kde jste potom našel uplatnění? Tak já jsem potom šel, já jsem měl nabídku z takového zájezdového souboru pražského Pradivadlo, který sídlilo v Řeznický a v tom Pradivadle jsem byl asi 5 let a pak přišla takzvaná revoluce, tak jsem šel do soukromého rádia, bylo to druhé soukromé rádio celostátní, teda vůbec jako v republice, jmenovalo se RIO, sídlilo v Technickém muzeu a tam jsem začal vlastně dělat šéfa produkce a šéfa programu. Jak vzpomínáte na natáčení pohádky Lotrando a Zubejda? No, Lotrando a Zubejda, k tomu se, my jsme tu pohádku točili jakoby v Turecku, jak jsme točili v Bulharsku. A my jsme se potom z toho Bulharska ale nemohli dostat, protože tenkrát, že to byl rok 96 a my už jsme byli všichni připraveni na tom letišti a přišli jsme k té kase, už jsme zavolali domů, teda tenkrát mobily nebyly, že teda jedeme domů nebo letíme domů. No a ty Bulhaři nám prodali letenky, už zamluvené letenky. No a takže jsme tam přespali, Bulhaři nám museli zaplatit hotel a druhý den jsme zase šli. Takže nakonec to skončilo tak, to už mi dneska nikdo nevěří, prostě, že se zavolalo na velvyslanectví a my jsme letěli v narvaným letadle prostě z Burgasu, kde jsme seděli na zemi a Pavel Zedníček s Marianem Lavudou seděli vzadu a kouřili. Normálně kouřili, přišla ta letuška a říká, tady se nespí kouřit a oni říkají, nevím, jsme na nervy, my musíme a tak dále. No, neuvěřitelná cesta potom, jo. Když se přesuneme do současnosti, co vás dnes nejvíce naplňuje? Mám už 10 let svůj vlastní soubor, píšu své divadelní hry, napsal jsem 5 divadelních her, naposledy jsem napsal komedii, na kterou se strašně těším, Nikdo nejsme normální, takže to bude pekelná legrace, předtím 6, kde slavíme opravdu divácký úspěchy po republice, jak jsem šťastný. Na Barrandově jste účinkoval ve spoustě pořadů, jak na toto vzpomínáte? No skvěle. Já jsem byl třeba u Pavla Zednička několikrát, u Kurňa, co to je, to byl takový ten vlastně přesmička toho kufru a dalších pořadek, u Heidi Janku, dokonce v Intim Night, u Honzy Rosáka jsem byl, jo, takový ten, jako měl pořad o těch filmech a tak dále. Pamatujete si na dětské hvězdy z 80-kového seriálu My všichni školou povinní? Pokud ano, tak vám určitě udělá radost následující reportáž. My jsme se totiž potkali s Míšou Kudláčkovou, která v tomto legendárním seriálu účinkovala.
Patříte mezi největší dětské hvězdy 80. let. Jak vzpomínáte na natáčení seriálu My všichni školou povinní? No ráda, samozřejmě. A to hlavně proto, že ne každému dítěti a vůbec ne každému člověku se poštěstí, aby měl možnost se setkat s takovými osobnostmi, jako je paní Medřická, paní Vránová, pan Menšík. To je jedna úžasný jméno za druhým a je to pro vás vlastně taková devíza na celý život, jako duchovní. A jaké pro vás bylo jako dítě hrát psychologické drama? Zajímavé. Protože řekněme, že My všichni školou povinní, o kterých jste mluvila, ten scénář a nebylo mi to až tak úplně cizí. Ale co se týče třeba Skleněného domu, když mluvíte o tom psychologickém dramatu, což bylo z toho dětského domova, tak to už byla taková, jako že si člověk musel říct, jestli je herečka, anebo není, protože tehdy musíte hrát, protože tady ta Pavla se chovala úplně jinak, než já bych se chovala. Já jsem byla umírněný dítě, který si prostě na všechno zvyklo a tak. A tahle ta holčička byla rebel. Ale taky mi to hrozně dalo, kdyby musíte jakoby na základě toho, že se s těma dětma přátelíte, pochopit, jak oni to vlastně vnímají. Pro vás je maminka s tatínkem naprosto přirozená věc, pro ně ne. V současné době jste našla svou vášeň v astrologii. Jak jste se k tomu dostala? Já jsem měla kamarádku, velmi dobrou, která je astroložka. A tak nějak jsem k tomu přičichla, takže jsem potom udělala fůru kurzů. I od ní jsem se učila, až jsem u toho zakotvila. Baví mě to. Je to hrozně stará věda, je zajímavá. Astrologie jsou to horoskopy, hlavně tranzity. Protože ten tranzit je zajímavý v tom, že vám vlastně nastíní ten vývoj těch událostí, které by se vás mohly týkat v rámci toho postavení toho tranzitního horoskopu. To znamená, jak vám ty planety těma 12 domama aktuálně prochází. A pak jsou to nativní horoskopy, které zpravidla si nechávají ty lidi dělat pro někoho jiného nebo o někom jiném, protože sebe člověk zná. Ale vy jste schopná z toho nativního horoskopu tomu člověku nastínit, jaký ten člověk vlastně je, co jsou jeho stinné stránky, kde má jaký talenty, jak bude reagovat, jak je na tom, nevím, jestli je hamižnej nebo není hamižnej, jestli je to skrytej vrah nebo není. Tak. A co vás v současné chvíli mimo astrologii nejvíce naplňuje? Asi aktuálně Ukrajina. Já jsem hodně angažuju už ty 2 roky. Já mám takovou kamarádku, Ukrajinku, která byla původně klientka. Ona se tady přišla, je to asi 7 let, Natálka, a původně byla klientka a jak vlastně Rusko napadlo Ukrajinu, tak se z nás staly takové jako parťačky. V podstatě sbírám, já mám plný barák, balíčku. Tady, jestli můžu, tak na tomhle místě poděkuju hrozně moc jakoby českým lidem, protože drtivá většina českého národa je strašně dobrá. Nejvíc ze všeho se zaměřujeme na děti, takže jsou to dětský domovy, teďka Ochmadit, vlastně ta vybombardovaná dětská onkologie, kam jsme odeslali zásuvku snad za 200 tisíc korun, to tam vezla Natálka osobně a to jsou věci, které mě aktuálně naplňují, protože si myslím, že z morálních důvodů by to asi měl dělat každý. A zase ty narozeniny. Dnes pro změnu slaví oblíbená česká herečka a moderátorka Adéla Gondíková. A my se pojďme společně podívat na takovou malou rekapitulaci její bohaté kariéry. Více v reportáži. O téhle sokolovské rodačce bylo jasné, že se neztratí asi už od malička. Studovala pražskou konzervatoř, ale hned po škole jí to zaválo do světa moderování. Rádia, akce a lifestyleové pořady. Tím vším si Adéla prošla ještě za svých brzkých mladých let po boku jejího 3,5 roku staršího bratra Dalibora Gondíka. Tahle dvojice spolu moderovala nejednu show a po nějakou dobu měli dokonce vlastní pořad Gondíci SRO. Tam ale tato žena mnoha talentů neskončila. Dostala se samozřejmě i na filmová plátna. Pamatovat si ji můžeme například z filmu Doktor od jezera hrochů nebo Seznamka. V obou filmech si dokonce zahrála i se svým druhým manželem Jiřím Langmajerem. Než se ale tito dva dali převážně díky práci dohromady, Adéla byla vdaná za Ondřeje Brouska, se kterým se jim narodila společná dcera Nelly. Jiří ho potkala až o pár let později a nejdříve byli pouze kolegy. Podle jejich slov se k ní choval Jirka opravdu moc hezky a prostě si rozuměli. Do manželství vstoupili v roce 2019 a to na přání Jiřího. Podle Adély se jedná jen o papír, ale když na tom její muž romantik trval, nakonec řekla ano.
Tito dva spolu hrají hlavně v divadle a je to pro ně stejně jako pro mnoho jiných hereckých párů skoro jediná příležitost, jak se potkat. No není to vtipné? Je to ale realita spousty hereckých a pracovně vytížených dvojic. My Adéle přejeme vše nejlepší, mnoho štěstí a ještě více lásky. A vy si na ní zajděte do divadla. VIP svět sice končí, ale zítra se tady v 19.50 opět uvidíme. Dozvíte se, jak se má moderátor Slávek Boura, anebo jak moderátor pořadu Šťastná sedmička Vlasta Korec oslaví své narozeniny. Tak zase zítra.